Ahoj, děti! Na straně 36 jsme se již propočítali ke čtvrtému cvičení. Prohlížím si příklady, ano. Tento typ příkladu jsme vyvozovali v předcházejícím třetím cvičení, takže pojďme si to trochu procvičit. 54 minus 4, 5 desítek 4 jednotky minus a sebereme všechny jednotky. Co nám zůstane? Jenom ty desítky. Rovná se 50. Pokračujeme. 46 minus 6. Jaký je rozdíl, čili výsledek tohoto odčítání? 40. Přečtěte samostatně. Vypočítejte, kolik? 50. Další. Jaký je rozdíl čísel 52 a 2? Čili 52 minus 2. 50. Další? Rovná se 40. A ještě? Rovná se 40. Fajn. Tak já si myslím, že jste připraveni a dejte se do práce. Přerušte video. Za chvíli si porovnáme řešení. Děkuji. Nyní jsem velice úmyslně nepřipomněl, že jste si měli přečíst zadání. Udělali jste to? Počítej, výsledky příkladů, které jsou větší než 0 a zároveň menší než, de, než 11, vybarvy žlutě. Tak, podíváme se na to řešení, zmenšíme, no a kontrola bude jednoduchá. Výsledky. Ve všech příkladech prvního řádku 10 druhém 40, ve třetím 50. No a příklady, které jejíž výsledek je větší jak nula a zároveň menší jak 11, tam jsem se před chvíli málem spletl, máte zamalovat žlutě. Takže to je celý první řádek. Určitě to takhle máte všichni, že ano? Výborně, gratulace!